Máme tady konec další panelákové architektury, tentokrát ve Frýdku místku. Možná už to můžete slyšet za mnou, už tady hučí zbíječky, takže jdeme na to. Možná jediná výhoda, kterou to zateplení má, je to, že jsem se celkem snadno dostal do otevřeného vchodu tady tohoto zajímavého paneláku. Tak, dílo zkázy je tady a bude pokračovat na celý dům, který si ukážeme i zvenku. Samozřejmě, že tyhle bohatě prosklené stěny v posledním podlaží extrémně bohatě prosklené, jelikož ještě je zvýšená o to půl patro, zmizí. Stejně předpokládám jako i tato dekorativní mříž, která vlastně ten výškový rozdíl toho posledního patra trošku zastírá. Takže se můžeme s tímto tak nějak pomaličku rozloučit. Také si povšimněte tady tohoto zábradlí, které má toto místo, tento ozdobný plech. Zvenku to ukážu mnohem lépe. Výtah už je nový. Původně byla drátěná šachta, skrz kterou se dostávalo světlo i tak do této zadní části chodby. Takže samozřejmě v rámci modernizace o to světlo přišlo. Ukážeme si ještě loďi na typickém podlaží. Takže nějak tak to tady vypadá. No, kluci jedou. A bude to hnus. Zajímavé jsou ty dveře s pravou dýhou. Svod dešťové vody ze střechy. A samozřejmě dlaždičky, takže je to dům z toho přelomu 60. a 70. let, kdy se ještě tyto parády používaly. A takhle ten dům vypadá zvenku. Tady jsme byli. Takže vidíte krásné, zajímavé řešení. Bohaté prosklení. A ten dům je plný zajímavých nápadů. Takže například provedení loďí, kde je vlastně povšimnutí ta hra toho svislého zábradlí, těch mžíží. Do toho tedy ty žluté plechy, které tvoří ten decentní barevný prvek toho domu. No a ve výsledku to všechno vypadá dost zajímavě a členitě. Samozřejmě nesmím opomenout ani parapetní panely. Takže vidíte, že vlastně podobný je panel trošku předsazený. U oken zapuštěný spolu s nimi. Díky tomu mohl být použit průběžný parapet, který pokračuje skrz mezioknní pilířky, okno po celé fasádě. Což opět přidá na plasticitě celé fasády. Ta hra těch zapuštěných a předsazených loďí, které se někde náhodně mění zase v balkón nebo polobalkón, je opravdu zajímavá. Sklepní okna také tvoří jeden souvislý pás, takže ten dům jakoby se na nich znáší. Dodává to tomu takovou lehkost. No a tady už vidíme nějakou prasárnu. Takže už jen ty sklepní okna. Původní řešení. Nové řešení. Průběžné parapety samozřejmě jsou pryč. Zde je aspoň jakž tak dodrženo zasklenité loďie, ale ozdoby z loďí, ty žluté prvky jsou samozřejmě pryč. Takže něco takového nás čeká i na zbytku domu. A můžeme se přesunout o vchod dále. Tady už se samozřejmě zmenšovala i okna na chodbové loďí. Ozdobné prvky jsou také pryč. A jak vidíte, nová fasáda degraduje mnohem rychleji než ta stará původní. Takže si jdeme spravit chuť. A takhle vypadá zadní strana. Opět průběžné parapety. A hra loďí, které přecházejí v balkony. Výrazným prvkem zase to žluté zdobení. Tady už
pohlcují zateplovači nároží. A tady máme krásný důkaz toho, že členění na parapetní a mezivkenní panely nebude zachováno. Sbohem architekturové fritku místku. A tady tento typ paneláku, to je 06BOS, mohl mít mnohem více podob, ale všechno už tady mají po zprasení. Tohle byl takový poslední přeživší. Takže tady toto nároží, ten zlom si ukážeme jenom na fotkách na závěr videa. Thank you.